starý dům, ten jsem koupil nějak 2004. Ale ten už byl ve špatném stavu, tak ten jsem musel totální rekonstrukci udělat. A nastěhoval jsem se tady 2008. Já jsem se tu na rok zavřel a udělal jsem takový vzdělávací systém. Původně jsem myslel, že to bude trvat 2-3 měsíce a mi to trvalo něco přes rok. Tak to byl takový rok mimo civilizaci trochu. No ale pak jsem spustil ten vzdělávací systém, jako jsem ho prodával a za ten rok se mi to všechno tak uleželo, že jsem věděl, že chci už nějakou změnu. No a vlastně ta změna hned přišla s tím startem toho prodeje. Ale já už jsem na prodej toho vzdělávacího systému udělal takový vlastně software, ale pak se mě lidi začali ptát, a kdy začneš prodávat nějaké fyzické produkty? A když mi to řekl 4., 5. člověk, tu samou otázku, tak já jsem si sám sobě říkal, no já bych prodával i fyzické produkty, to zdraví, to mi baví, ale skoro žádné produkty na trhu mi nevyhovují. Všude vidím tu chemii a to, co sám ani jsem nejedl, neužíval. No pak jsem shodou okolností se potkal s tou dívčinou, která mi nabízela ty esenciální oleje káplami na ruku. Já jsem si říkal, tak to je síla, to se mi líbí. Hned jsem zjistil, že tam žádná ta chemie není. A sám sobě jsem si říkal, no tak to bych se nestyděl nabízet svým známým, své rodině. No ona mi chtěla zaregistrovat do té firmy, co nabízela ty oleje. A já jsem jí říkal, já už se nikam registrovat nechci, já když tak bych založil vlastní firmu. No a vlastně velice rychle jsem potom se rozhodl a začal jsem na tom intenzivně pracovat a přibližně za 9 měsíců jsem spustil Bevit. Vzpomínám si, jak jsem na vysoké škole nastal moment, kdy jedna kolegyně mě inspirovala, že si koupila vegetariánskou kuchařku. A to byla taková diskuze ve škole, na jednom cvičení a já jsem utíkal potom po škole. Koupil jsem si a ten večer, ten den jsem se rozhodnul, že budu vegetarián. Já už si nepamatuju, myslím, že to byl rok 89. Tenkrát vlastně z toho, co si pamatuju, jsem byl vlastně jediný na celé škole, celé univerzitě. Nevím o nikom jiném. A vlastně trošku jsem působil jako takový exot. Kolegové se mnou rádi chodili na oběd, protože já jsem se to učil, neměl jsem ještě ty znalosti, takže často to moje vegetariánské jídlo bylo takové, že já jsem někdo, kdo seděl vedle mě, si vzal to maso, já jsem snědl ty brambory. A vlastně teď, když to porovnám s tím, co je za nějakých 30 let, co se stalo, 33 let, tak vlastně je to obrovská změna, z které mám radost. Jo? Tady jsou tisíce, v některých zemích prostě desítky procent mladých lidí, ne že jsou vegáni jsou dokonce. Spousta lidí zařazuje do svého běžného života otužování, cvičení, nejrůznější typy jógy, filozofii, bose chození. Jsou vlastně takovým nadějí pro to lidstvo. Já sám, když se dívám zpětně, tak jsem se otužoval prakticky velkou část toho svého dospělého života. Často to bylo, nebo vždycky to bylo vlastně otužování ve sprše. Až když jsem začal se otužovat v přírodě, tak jsem si uvědomil, že v té sprše mě to vlastně nebavilo. Že jsem to dělal proto, že jsem si to vyčetl někde a cítil jsem to samozřejmě taky, že to je zdravé, že to je fajn. Ale až když jsem postupně si našel
cestu k tomu se ponořit v lednu nebo v prosinci do té vody a být tam pár minut. A tam já se cítím, že to je pro mě taková meditace. Samozřejmě na začátku cítím, že chce to překonat, takový ten nezvyk, diskomfort, ale to u mě přejde během jedné minutky, někdy 2 minutek a najednou to tělo se přenastavilo i energeticky. Vysvětluji si to, že to je podobné jak s tou jogou, že? Když se člověk cvičí, natahuje, roztahuje, ohýbá věci, které vytlačí tu krev, která stagnovala v některých místech, pak se tam dostane nová a vlastně dojde k tomu oživení. Tak podobně je to v té vodě. Najednou se změní teplotní poměry a tam, kde byla stagnace, tak organismus tam pustí energii, pustí tam krev a dojde k té obnově, k tomu oživení. Takže těším se, že tak, jak se jiné směry rozšířily, najednou yoga je tady úplně běžná a vlastně to se děje i s tím otužováním, tak vlastně jestliže bude víc a víc lidí takhle vitálních, tak to je pro ten národ, pro tu společnost pozitivní známka. Moje starší dcera Jasmína, když se narodila, tak byla úplně zdravé dítě, ale po tom půl roce, kdy se děti kojí, tak už je třeba začít jíst a ona prostě nechtěla začít nic jíst. Lékaři říkají, že to bude dobré, ale nebylo to dobré, protože potom byl 6., 7. měsíc, 8. a diagnostikovali anémii a v zápětí asi měsíc na to jsme si všimli, že taky cuká hlavička a prostě vyšetření, ten EEG, řekli, že má epilepsii. Tak já už tenkrát jsem nebyl nějaký velký zastánce léku, že to jí předepsali léky na epilepsii. To, když si člověk přečte ten příbalový leták, tak prostě tam je kopa vedlejších účinků, včetně epilepsie. A já jsem tenkrát začal chodit na kopřivy, ani jsem neměl odšťavňovač, vždycky jsem je pokrájel nožem a posekal a vymačkal tu šťávu v kapesníku a manželka, jak dceru kojila, tak nabrala vždycky tu kopřivovou šťávu a strčila ji do toho koutku takovou pipetku a zmáčkla a vlastně jí to cvrkla a tím ona byla nucena to spolknout vlastně. Dělalo to 5krát a pak jsme to navyšovali a za 14 dní, si to nepamatuju přesně, ale možná 20krát, 30krát a po měsíci 100, 150krát takové nabrání a cvrknutí a to kojení trvalo možná 2 hodiny. No ale my jsme s tím začali, nevím, květen, červen, to už měla skoro rok a vlastně v září, když byla na té kontrole, tak zjistili, že už žádné píky na tom EEG nemá, že je vlastně úplně zdravá. Paní doktorka říkala, ale to tam opravdu bylo, myslela ty píky právě. Takže tam jsem si uvědomil, že člověk nemusí sníst tuny jídla, ale stačí troška té nejvyšší kvalitě, v té čerstvě, raw, nějakým způsobem bez chemie. A prostě je to super potravina. Kopřiva není plevel, tak jak bývá považována, je to super potravina. A taky bevit používáme v mnoha našich výrobcích. Měl jsem i osobní zkušenost s rakovinou, kdy můj otec
mu byla diagnostikována rakovina plic a vlastně prošli jsme si tím procesem. Otec chodil na vyšetření. No a já jsem pak v jednom momentu nabídnul: tati, pojďme vyzkoušet tu přírodní cestu. To se mu nelíbilo, protože byl naladěn prostě na tu odbornou péči a lékařskou. Samozřejmě pokud někdo má rakovinu, tak ten oficiální systém nabízí v podstatě jenom 3 hlavní možnosti, buď chemoterapie, ozařování, anebo nějaké chirurgické zákroky, to jsou ty hlavní. A tak otec nebyl toho nadšení, dokonce jak jsem mu řekl, že by to se dalo jinak, tak úplně byl prostě rozčílený, co to říkám, co to plácám. A tak nenechal jsem se vyprovokovat, ale v klidu prostě jsem mu ukázal několik filmů, kdy jsem sám si nastudoval ten vzdělávací systém Pravda o rakovině, Truth About the Cancer, který natočil Ty Bollinger se svojí manželkou. To velmi zajímavé informace, je to v angličtině, ale každému doporučuji se na to mrknout a existuje spoustu filmů zajímavých. Pustil jsem mu i rozhovor, co má Jarda Dušek, krásný, s panem Standou, který vlastně taky, to už je starý příběh, možná 30 let, nevím přesně. A on dokonce dostal v nemocnici potvrzení, že už pro něho nemají žádnou nabídku. No ten pan Standa tam uvádí, že začal tu Broysovu metodu, že začal si dělat ty šťávy. Tak mamka mi říká, tak to on nikdy nebude pít jako otec. Tak já jsem koupil 50 kg bio červené řepy a to byl červen, takže bylo dost věcí, které se dají získat ze zahrádky. No, bio, tam je důležité, aby ty věci byly čisté, čili nejraději opravdu z divoké přírody nebo bio, ať tam není žádná chemie, žádné herbicidy, pesticidy. No otec, to bylo i pro mě překvapení, jak vypil ten den to první smoothie, to byly 2-3 deci, tak on mi několikrát opakoval, byl překvapený, jak ho to zasytilo, jak je plný energie a vlastně pokračoval v tom těch 40 dní, dokonce si to i trošku prodloužil a stačilo mu opravdu troška a všechno ostatní vynechal. Nejedl nic vařeného, smaženého, pečeného, maso už vůbec ne. Jediné, co pil, prostě byly ty šťávy, ty z červené řepy, z mrkve a do toho případně borůvka, jsem tam prostě ty super potraviny, co lze získat během léta na zahrádce. No a vlastně to byl proces, kdy se z toho úplně vylečil. Jak jsem ho navštívil, říkám, tati, jak se daří, a on říká, je to super. Na papír jsem mu sepsal další věci, které jsou pro něj důležité, takže vlastně ve sklepě měl difuzér. To byl možná nějaký trošku omyl, on si někde zapsal každou hodinu 15, to já jsem mu neřekl, ale on prostě měl zapsané každou hodinu a 15 minut, tak to dodržoval přesně na minutu, dal si tam pár kapek a vlastně pravidelně každý den, prostě v podstatě od rána do večera si to pouštěl. Já jsem mu potom některé esenciální oleje namíchal s zastudenalisovanými oleji, napsal jsem tam mazání na plíce, protože měl rakovinu plic, tak vlastně si to každý den několikrát mazal. Ten esenciální olej kadidlo dokonce si 2x, 3x denně dal 1-2 kapky vždycky přímo na jazyk. A to byly ty hlavní věci. A po těch 40 dnech, nebo to bylo něco přes 40 dní, tak u něho nastal takový stav, kdy vlastně nepotřeboval jíst. On si dal pár tam kurku chleba nebo úplně minimum jídla. Nepotřeboval, byl plný vitality, energie, dokonce si mi trošku stěžoval, že nemůže ani spát. Já mu říkám, tati, vidíš, kolik máš energie.
Tak tady to je jedno z míst vlastně, kde jsem začal s esenciálními oleji. Tady mám takovou sklepní kuchyň a před těmi lety to tady vypadalo trošku jinak, ale bylo to plné láhví a demižonů s esenciálními oleji. A tady jsem je začal míchat a dávat dohromady. A do dneška si pamatuju jednu směs, která se jmenuje Gold, jsem ji nazval. A ten záměr byl vlastně jako udělat směs, která bude výborná na kůži, když se potom naředí v těch zastudená lisovaných olejích. A pamatuju si, to byla taková, myslím, 2,5–3 litrová láhev, jak jsem to naplnil, tak ten esenciální olej úplně zářil. Jo, tak, a to jsem cítil, že vlastně jdu správným směrem. Jo, to šlo úplně vycítit lehce tu obrovskou energii, která z toho sála. Pine Needle, borovice, tak jo, tak to jsou ještě ty historické flašky. Carrot seed, mrkvové semínko. A černý pepř, black pepper. To je, jo, to je můj počátek. Myrta a růže. No, ještě jde cítit růže, takže. Opravdu v tom období, kdy Bevit vznikal, než jsme to spustili všechno, tak měl jsem pár momentů, kdy jsem najednou cítil, nebo přicházely myšlenky a sám sebe jsem se ptal, jestli jsem to nepřehnal, jestli jsem na sebe nevzal moc velký úkol, protože to byla komplexní záležitost, vymyslet výrobky, systém a jedno s druhým. A v těch momentech jsem si vždycky vzpomněl na ten začátek, když vlastně jsem se rozhodl pro to Bevit. A ani nerozhodl, to byl prostě pocit, silný impuls vnitra, prostě skoro příkaz bych řekl, založ Bevit. Na ten moment, vždycky, když jsem si vzpomněl, tak jsem si říkal, to nebylo špatně, to nemohl být omyl, to jsem se nemohl splést. A zahodil jsem ty negativní myšlenky a ty pochyby a pokračoval jsem v práci. A je fakt, že jak jsme to pak spustili, 1.7., tak jsem si skoro říkal, že to je i zázrak. Že to bylo tolik, co bylo třeba udělat a postupně se to nějak všechno dalo dohromady, že jsem si říkal, jak je to vůbec možné. Toto bude výroba potravin a doplňků výživy. A jsem rád, že tady třeba máme už destilační přístroj 300 litrový na výrobu esenciálních olejů. A hned zatím to je nejdražší přístroj, jaký máme, na výrobu kapsulí. Takže ty věci, co nejsou vhodné úplně do proteinu, ty, co jsou hořké, tak budeme dávat do kapslí. To byla naše chybička na začátku, že jsme některé proteiny jsme použili ashwagandu nebo kočičí dráp, vilkakoru a vlastně jenom málo lidí má rádo takhle moc hořkou chuť, takže jsme pak museli změnit receptury, ale ty hořké budeme dávat do kapsulí a tam se sedí. Dokonce už máme tady ten stroj, to je míchačka na prací prášky. Už máme skládem tuny těch přírodních surovin pro jako extraktu čajových semínek z mydlových ořechů a vlastně v tom velkém stroji to všechno rozmícháme a ještě letos začneme vyrábět prostě perfektní výrobky pro čistou domácnost. Toto je docela unikátní místnost, kde toto byla havířská šatna. Havíři neměli skřínky, že by se převlekli do skřínky, ale oni se převlekli a vytáhli to směrem nahoru a tam jim viselo oblečení. Jak skončili, tady vedle za náma byla vlastně těžební věž, tak jak prostě skončili směnu, tak zase se převlekli a ty špinavé monterky vytáhli nahoru, aby jim to tam ventilovalo. Toto budeme teprve předělávat a to je bývalá kompresorovna šachty. Jo? Či tady byly prostě ty těžké stroje, které vháněly vzduch do šachty. Ten projektant, který nám to zpracovává,
ten, jak to viděl tady, tak v této místnosti už pak říkal jenom, že to je chrám, v tom chrámu. Jo, že ta atmosféra je tu výjimečná, 120 roků stará architektura. A právě tam nahoře, úplně nahoře, je dalších 400 metrů čtverečních plocha. A tam vyvedeme nahoru ten výtah, tam vyjede a tam budeme mít další sklady a další věci. A prostě zase jsou tam krásná železná konstrukce. Ještě do kříže je to vlastně spojeno takovými táhly. Je to docela unikátní záležitost tady ta naše hala. Ale postupně jsem zjistil, že moje nejlepší meditace je, když tady na firmě mám schůzku. V úterý dělám den otevřených dveří. Přijdou tu lidi, které většinou ani neznám, vidím je poprvé v životě. A my se projdeme tady do laboratoře, do výroby, do skladu. Ale běžně to lidé ani neví, protože prakticky všechny ty lněné oleje, co jsou v obchodech, jsou hořké. Hořký znamená, že už je toxický. Pak už ho použijete na natírání dřeva, jako fermeš. No takhle oni to, jo, já jsem četl i na internetu, píšou ty firmy, máme ho z prvního listu zastudená, ta hořkost je přirozená vlastnost, není. Ta hořkost je známka, že to je zkažené. Tak ano, já sice se zabývám zdravým životním stylem, bevit, to je naše poslání, přinášet ty nejlepší zdroje z přírody našim zákazníkům, ale určitou část svého života jsem podnikal ve střechách, ve stavebnictví. Někdy se lidé smějou, to je nějaký skok velký životní. Že ano, měl jsem se společníkem firmu, jsme vyráběli střešní krytiny plechové, miliony metrů čtverečních. Ale to zdraví, ale i filozofie yoga, to byly moje koníčky, takže já jsem žil v těchto dvou polech. A dokonce jsem byl spolumajitel čajovny, dělali jsme různé setkání, dokonce i festivaly, hudba k tichu a takové věci. A ověřil jsem si, že platí i tvrzení v životě, ty nejdůležitější věci k nám přijdou jakoby sami. Takže to podnikání probíhalo, ale pak se věci udály tak, že jsme firmu se společníkem prodali. A mě to postavilo vlastně najednou jsem byl na začátku zase něčeho nového, a což vyústilo nakonec až v založení Bevit. A z dnešního pohledu se na to dívám, že to, co jsem dělal předtím, byla taková příprava, taková organizační příprava, protože samozřejmě my děláme sice zdraví, esenciální oleje, doplňky výživy, ale tady to divadlo, ten cirkus v uvozovkách, je třeba to nějak zorganizovat, dát tomu nějaký plán, nějaký systém, řád a pravidla. A to byl ten trénink, který jsem se učil předtím a snažím se dělat méně chyb, než jsem dělal předtím, být uvážlivější a více poslouchat to své srdce. Tak tady máme vlastně takovou pec, kde naskládáme lahvičky, dáme tam 130-160 stupňů na 3 hodiny a vlastně sterilizujeme. Je to taková základní věc, ale zjistil jsem, že většina výrobců to vůbec nemá. Tady z Itálie dovážíme Bioro jablečný ocet, což je pro ty, co se zabývají raw stravou, nebo jsou vegáni, vegetariáni, tak je taková až kultovní, kvalitní potravina. Někdo si dávají trošku octa, ale ne toho chemického, toho přírodního, do vody a vypije to. Z Kréty dovážíme Bioro karob. Karob mám rád, jo, ten svatojánský chleba, možná znáte z Chorvatska, že jenom se to pomele, zase za nízké teploty a je to výživné, jemně sladké. Tady, kdo pozná, co je toto za prášek? Řepa. Řepa ne, ale si blízko. Barvou si blízko, ale není to. Ano, pán to tady pozná. Máme tady samé odborníky dneska. Aronie. Máme od jednoho pěstitele tady u Kopřivnice. V biokvalitě zastudená a je to super potravina. Je sice taková trpká, jo, takže
100% aronie úplně není dobrá, ale právě do těch super potravin v malých množstvích budeme přidávat i tyto věci. Tak jak přichází ty měsíce a roky, jak se to rozšiřuje, tak cítím, že to je ještě silnější a hlubší a že se to rozvíjí. Čili ta práce a ten život a to setkávání to posouvá dál a já mám prakticky, když ne denně, každý týden mám nějaké setkání, přijdou lidi a vyjadřují nám zpětnou vazbu, vděčnost, jsou rádi, že vůbec existujeme. Tak cítím i vlastně závazek. Jo, ti lidi nám důvěřují a někdy hodně nám důvěřují. Takže ten pocit, že to musím dělat ještě lépe. Já jsem prodělala covid v trochu těžší podobě v únoru 2021 a měla jsem vysoké titry protilátek, nejvyšší možný měřitelný, ale přesto jsem se rozhodla jít na očkování. Na první dávce jsem byla v prosinci a na druhé v lednu tohoto roku. A po tom očkování se mi zhoršil zdravotní stav. Začaly mi asi tak 14 dní poté arytmie, kolísavý krevní tlak a začala jsem mít problémy s hybností. Najednou jsem si uvědomila asi měsíc nebo 2 měsíce po tom očkování, že se to zhoršilo hodně, že mám problém nasednout na kolo, vlézt přes rantl do bazénu a podobně. A protože jsem v té době docházela k báječné masérce a propagátorce firmy Bevit, paní Haně Slovákové, tak ona mi doporučila, abych vyzkoušela jednak CBD a jednak protein C60. Takže já jsem si ho objednala. Musím jako říct, že jsem byla překvapena vynikající chutí, takže jsem na první posezení snědla skoro půl lahvičky. A od té doby vlastně jsem nikdy nepřerušila. Si beru každý den na špičku nože. V mém případě ten první efekt toho proteinu C60, rovnou jsem si ho objednala s kadidlem, měl téměř zázračný efekt, nebo zázračný efekt musím říct. Velmi rychle se mi upravily arytmie, zní to až neuvěřitelně, já jsem lékařka, takže zároveň poslouchám, co říkám a představuji si, že mě poslouchá kolega lékař. Ale prostě já mluvím o své osobní zkušenosti a tak, jak jsem to prožila já. Ale především zmizel únavový syndrom, který jsem v té době měla. Vrátila se mi energie a chuť do života. Já jsem v té době hodně unavená. Částečně jsem to přikládala tu únavu, že jsem měla hodně hektický závěr minulého roku. A ať už čímkoliv byla ta únava způsobená, tak musím říct, že mi hodně tento výživový doplněk, jakkoliv to zní asi pro mnohé neuvěřitelně, tak mi takto zázračně pomohl. Teď jsme v oblasti zdravý životní styl, přírodní cesta ke zdraví a můžu to cítit téměř každý den, když se setkáváme se zákazníky, s našimi partnery. Prostě to, že to někdy pomáhá, někdy je to i klíčové v životě těch lidí, že se dozví nějaké informace, než začnou užívat nějaké přírodní prostředky. Takže tak to opravdu vnímám, že ta pomoc tomu dává do jisté míry vyšší level. Samozřejmě každá práce je potřebná. Nemůžeme říct, uklízečka to je špatně, nebo to je něco podřádného. Ne, každá poctivá práce je důležitá, ale to, co souvisí s tím zdravím, s tou životní orientací, tak je možná trošku významnější a dává tomu takovou jiskrnější energii, bychom mohli říct. A často říkám, Bevit stojí na 3 pilířích. Základem jsou ty naše výrobky. To je klíč samozřejmě, to je nutné, aby byly kvalitní z přírody a rozhodli jsme se, že nebudeme používat žádné stabilizátory chemické a žádné benzoany sodné a sorbany draselné, žádné plnidla a tak dále. Ale ten druhý pilíř je ta Bevit franšíza, ten náš systém, který umožňuje těm, kteří mají zájem se zapojit a přivydělat si peníze, nebo vydělat, anebo se stát úplně finančně nezávislými. Třetí
pilíř je vlastně ta komunita Bevit. Protože jsme lidé, kteří jsou do jisté míry naladěni na stejné vlně a to je příjemné, protože ne vždycky v té společnosti je nějaký stmelující prvek. Jo? Jsme často svědky naopak, že se lidé rozhádají mezi sebou, že spíš se koncentrují na ty odlišnosti. V Bevit toto vidím jako silný prvek, že jsme komunita, někdy tomu říkáme Bevit rodina, Bevit family. Zavolal jsem tomu pánovi, on to zvednul a říkal mi, že jeho manželka je doktorka, že ten difuzor běžel vlastně nepřetržitě v té čekárně, která ona tam má. A pak mi řekl vlastně příběh, že Bevit a ty naše oleje, že jim úplně změnila život, jo, že jsou nadšenci všude, kde je používají a jak jsou nadšení a mají z toho radost, tak jsem říkal, uznáváme reklamaci, posíláme nový difuzor. Dělá radost klientů. Jo, to byla Bevit family, Bevit rodina, tady toto. Jo, tady máme i z Turecka máme sušené višně, taky si můžete dát sem tam, ale různé z těch semínek, co děláme oleje, tak máme i v prodeji, nebo i tady amarantové semínko. Celkově to beru jako něco, co mě baví, co je radost a taky to vnímám jako dar, jo, přestože každý den od začátku se snažím, abych to vedl, abychom to společně organizovali nejlíp, jak umím, tak pořád ale cítím silně, že je to dar, je to něco, co mi bylo vůbec umožněno a cítím vděčnost za to, že vlastně můžu být toho součástí a můžu to spolu organizovat, protože z toho vyššího pohledu, když se podíváme na ten lidský život, tak nic nám tady vlastně nepatří na té planetě, jsme tady jenom správci na poměrně krátkou dobu, tak proč se nesnažit a neusilovat o to, aby toto relativně krátké období, básník by řekl to mihnutí oka, aby to dávalo smysl, aby to bylo v radosti, aby tam byla ten prvek služby, který povznáší každý život a dává mu vyšší smysl. Každý z nás vlastně v tom životě si musí vybojovat doslova i tu vlastní sebedůvěru. A já, když se dívám zpětně za ty roky, tak tam byly vrcholy, pády, tak jak každý to má v životě, úspěchy, neúspěchy, omyly. Ale tak, jak současně cítím tu pokoru, že mi to bylo umožněno, tak současně cítím i tu velikost. I tu boží jiskru, kterou máme každý ve svém srdci a která nás vede, která je tou naší inspirací, pomocí a ke které se vždycky můžeme obrácet. A dal jsem si to nakonec i do názvu firmy Bevit. Mám rád filozofa Paula Brantna a jeden z těch jeho citátů je Be with it. Buď s tím, setrvavej s tím, je nejlepší rada pro toho, kdo to může pochopit. A to se mi vždycky líbilo, v této větě je vlastně takový citát na život. Být v kontaktu s tím božským v nás a nebát se, to říkal Masaryk, nebát se a nekrást. A co víc už si přát potom.